Ahoj děti, podíváme se na stranu 30. Je nadepsána dělení, dělenec i dělitel zakončený nulami. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. 600 tisíc děleno třemi rovná se. To je jako 6 děleno třemi rovná se 2 a teh 5 nul za to. Takže rovná se 200 tisíc. Ale tady... Vidím, že jsou vždycky poškrtány. 1, 0, 2, 0, 3 0. Pokud vydělíme dělence i dělitele stejným číslem, výsledek se nezmění. Zjednodušená pomůcka: jestliže jsou dělenec i dělitel zakončeny nulami, můžeme u dělence i dělitele odebrat stejný počet nul a příklad vyřešit. Jo, takhle! Takže tady jsme, protože tady dělíme 30, to je desítka, takže 1 10 1 pryč, druhá nula pryč, zůstane nám 60 tisíc děleno třemi, zase 6 děleno třemi rovná se 2 a tentokrát 4 nuly 20 tisíc. Tady dělím stovkami, 2 nuly pryč, tady 2 nuly pryč, zůstane mě 6 tisíc děleno třemi, to se rovná 2 tady odebírám 3 0 4 0 5 0 jo, to už tomu začínám rozumět, jdeme, do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme na to. 640 tisíc děleno 8 tisíci. Tak, teďka ty nuly pryč. Tady jsou i tady. Tady jsou tři, podle toho, kolik jich je v děliteli. Takže tady taky tři a teď počítám. 64 děleno 8 rovná se 8 a tady ta nula rovná se 80. 640 tisíc děleno 80. Tady je jenom jedna nula, takže tady můžu taky jenom jednu nulu. Zase 64 děleno 8 rovná se 8, ale pozor, 1, 2, 3, 0 rovná se 8 tisíc. 540 tisíc děleno 9 tisíci, tady už můžu škrtat víc. 3 0 54 děleno 9 je 6, 0 k tomu rovná se 60. Tak a další sloupeček, už pojedeme trošku pomalej, abyste mohli počítat se mnou. 72 000 děleno 800. A teď vy, chvíličku počkám, uberte nuly, vydělte. 2 nuly pryč, dvě nuly pryč, 72 děleno 8 rovná se 9 a 0 k tomu rovná se 90. 350 tisíc děleno 70. Počítáte. 0, tady taky, a teďka 35 děleno 75. A kolik 0? 1, 2, 3. Rovná se 5 tisíc. 400 tisíc děleno 8 tisíc. Děleno 8 tisíc, pardon, 3, 0, 3, 0, pozor, 40, děleno 8 rovná se 5 a tady zatím jenom 1 0 jo? My jsme dělili, použili jsme tady tu nulu, takže rovná se 50. Fajn, tak to byly společné příklady, společná ukázka, tak teď si na chvíli přerušte video a vypočítejte si tady sloupeček C, no a já za chvíli ukážu řešení. Tak počítáte. Přerušujete. Tak, jdem na to. Řešeníčko, řešení, 80, 8060, jo, tady je to. A jak jste počítali tady? 21 000 děleno 7 000, 3 nuly pryč, 3 nuly pryč, 21 děleno 7 rovná se 3. Mhm. Tak, 1400 děleno 70, to je jako, když Dělím 140 děleno 7, 14 děleno 7, 2, 0 k tomu rovná se 20. 280 tisíc děleno 70 tisíc. Tak to je stejné, jako když dělím 28 děleno 7 rovná se 4. Fajn, takže. Vypočítali jsme příklady, které jsou o dělení, kdy dělenec i dělitel jsou zakončeny nulami. Vysvětlili jsme si fígl, jak si to zjednodušit. Tak doufám, že si ho budete pamatovat a všechno správně vypočítáte.